Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího nového videa a dneska tady máme geometrii, jo. Dneska tady budeme hrát levely a na konci videa vám pak ukážu, jak hraju nejtěžší level. Tak, teďka vám ukážu, kolik mám levelů. 1, 2, 3, 4, 5. A tady mám 6, který nemám dodělaný, ale mám ho na 78. Jo, a on je docela taky trochu těžký. Já vám to klidně ukážu, lidi, tak je těžký. On ze začátku je jednoduchý, ale pak tam na konci to je hodně těžký. Mně se to zdá, že jakože je to jednoduchý, ale není. Jo, a můžete dát odběr a lajčík. A můžete napsat do komentářů, jestli se vám video líbí nebo ne. Ukážu vám, jak dojedu víc. A kdybyste mě neslyšeli, tak já se omlouvám. Tak. Teďka bychom mohli hrát nějaký levelaký. Nevím. Třeba 8. Tak. To byl 9. teďka. Tady už to je hodně těžký docela. Tak 9. to už je docela těžký level. Jako jo. Docela jo. To je taky hodně těžký, tak lidi, nebudeme to třeba protahovat a vezmeme 11. level a potom pak asi možná můžeme dát možná nejtěžší level. Nebo nevím, pak můžu dát třeba ještě pár level. Aspoň jeden. Tak lidi, já jsem strašně omlouvám, jo, protože při této hře, tak při této hře jsou strašně reklamy. Tak já dám třeba ještě 12. level. To ten je těžký. Já to dokážu ještě dál, ale hodně těžký. Těžký. Při tomhle levelu jsem promiňte lidi. Jo, tak lidi, tohle je předposlední level. A tohle je nejtěžší, tak já vám ukážu nejtěžší level. Možná po tom nejtěžším levelu můžu možná udělat poslední level. Ukázat vám, jak dělám poslední level. No tohle je sice poslední level. Právě. Kde jak zvládám na pohodičku, jo. Jako kdybych lidi, jako tohle fakt jako nedám. To nemůžu dát celý level, nedám. Bych musel být nějaký god nebo co. Hodně těžký. Tak třeba jaký level jsme ještě možná nedělali.
Lidi uděláme třeba tento level. 5. level. Sice který už mám udělaný, ale to nevadí. Aspoň ho uvidíte. Sakra. Takže lidi, já se teďka zabiju, tak. Takže já jsem dneska s váma loučím a ahoj!